Čau, zdraví vás Práža a dneska se podíváme na tipy simulantů ve fotbale. Tak tam hoď odběr se zvonečkem a jdeme se podívat na to, jak se budeme válet po zemi. Dej mu kartu, no. Dej mu jí. Ty vole, jsem Neymar, ty vole. Ježiš, co se ti stalo, ukáž. Tak to je konec. Dej mu kartu, ale. Cože, za co? Jo, Pištíš už mě faulovat nebude, on je fakt sundal tuba. A ještě jsi ho vyloučila, to je jenom dobře. To je jenom dobře, že jsi ho vyloučila, no. Dá problémy celý den. Vole, to bylo čistý! Vole, čistý, vole, ty jsi čistý, vole, jsem hyper, vole. Ukáž, co to máš, já ti to pofoukám, ukáž, tady, ukáž, tady, ukáž. Co se ti stalo? Kotník. Už zase další. Kde se Arsenálu tyhle dvakrát vyhráli? Tady makrujou, ty vole. No. Aspoň vyhrávají, víš co? Dvakrát. Na, jdu si pro ní. Jedem, to srovnáme teďka. To já to kopu. Ale ty vole, když jsi zraněnej, nemůžeš, ty vole. To už je v pohodě. No není, jen si já sedni. Hele, kdo tady tomu šéfuje, vole. Víš, jak to dopadlo minulého. No právě, proto jdu kopat. No ty vole. Máš štěstí, vole. Mě už to nebaví, tady se pořád dneska někdo válí, já si jdu udělat novou manikúru. Já to říkal, jasný, jo. Já to seru, ty vole, tady. Jen běž. Tohle byly tipy simulantů, tak do komentářů napiš, která scénka se ti líbila nejvíce a kdo předvedl tu nejlepší simulaci. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, protože nechceš, aby ti uteklo vůbec žádný video, že jo? Určitě ne. A na závěr bych ještě rád upozornil, že nikoho nechceme nabádat k tomu, aby simuloval, ale realita je prostě taková, že simulování je součástí fotbalu, tak se to snažíme brát s humorem. To je to jediné, co nám prostě zbývá. A pokud chceš více videí o fotbale, tak se podívej taky na Fotbal Netradition TV, kde dáváme víc informačních videa, rozebíráme fotbal víc do hloubky. A kdybys náhodou neměl dost mých každodenních keců, no tak mrkni i na můj Instagram Prážo Originál, protože tam každý den něco vždycky kecám na storíčkách, takže kdyby ti to chybělo, Instagram je záchrana. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se zase příští neděli. Zatím ahoj.